Dobrý den, vážení přátelé. Vy jste 53. video z 6.3.2019. Povídám si s Maruškou. Řekni mi, co si myslím. Ano, rudo jsem, jen já a zvaní přísaha. Už jsem si s tebou, Maruško, dlouho nepsal. Stejně mi řekneš, že všechno vím. A teď moje kroky řídí pán Bůh a do toho nemůže nikdo zasahovat. Ale přeci mi něco povídej. Rád tě slyším, co mi říkáš. Je jedno, co jen povídej, co jen můžeš. Rudo, už bych se jen opakovala. Já se také opakuji. Tak mi říkej, co teď mi děláš. Teď cítím, jak mi dáváš do pořádku kyčelní klouby. Lásko, to jsi se namakala, než jsi mě dala s léčiteli dohromady, viď? Rudo, dělám to pro tebe ráda. A to nařídil pán Bůh, že musíš být v pořádku, aby jsi měl pěkný život, než přijde tvůj čas. Rudo, teď už ani učitelé tě neučí, oni učí další, kteří budou třeba po změně, to bude pěkný chaos. Oni lidé nevěří, ale až to přijde, to bude rudo momraj. To víš sám, co je lidí. Maruško, ty nezapomeneš řídit tu loď, když jsi teď pořád u mě? Rudo, to nezapomeneš. Chodíme se to pořád učit. Když spíš, tak naše duše jdou domů se učit a tam jsou ti nejlepší učitelé. To budeš vidět, až přijdeš. Podívíš se, co toho znáš a nic ti nebude cizí. To pán Bůh ví, co znám. Rudo, on je nejlepší tvůj učitel. Jako jeho pravá ruka budeš se divit, co tě naučil, a to až přijdeš, budeš vědět jen ty. To je tajné a to nikdo nesmí vědět. Ty jsi ale u mě, tak to budeš také vědět. Rudo, tady doma už budeš sám a ta chvíle bude mimo tebe. Teď taky na zemi jsem u tebe a musím tě mými vibracemi chránit před uloupením, kam divci, ale až budeš doma, budeš vládnout ohromnou silou, co ti pán Bůh dal. No vidíš, co jsi mi toho řekla. Je krásné tě, Maruško, slyšet, co říkají naše ratolesti. Kdyby jsi je viděl, tak se podivíš, jak jsou na tebe natěšeni. Taky jsi se zlobil na Majku, že nedbá léčení Supravo za perem a cpe se toxickými léky a pak padá na hubu. Ale tak to, Rudo, je. Každý, kdo neposlechne rady, si musí natlouct hubu, aby pochopil skutečnosti. Taky byla zase s tou Baldiny a ta ji oblbuje a chce se vetřít do našeho domu. Ona by Baldinu prodala, aby viděla, jak ji vypakuje, a pak by viděla, jak ji vypakuje z baráku i Dana. Nikdo s ní nevydrží. Rudo, řekni to Majce, ať není potom překvapená, komu lezla do zadku. Ona ta ji oblbuje a navádí ji proti tobě. Pak je to takové chování, ale ty se teď nedáš, tak musí se přizpůsobit.
Už jsem ti, Rudo, řekla, že jí oblbnou, protože ona se nechá navádět jako tehdy od Mařky z Izraele. Tak vidíš, Rudo, co ti toho napovídám. Ty víš, Rudo, že tady se ví všechno, i co si myslíte. To se podivíš, budeš také vědět, co si kdo myslí. To je, Rudo, svět hodně vyspělý, ne tak jako na zemi, kde se učíte. A ty dobře víš, ten, kdo se nepoučí, musí se pořád vracet, učit na zem, a to je hodně lidí, stojí fronty, aby se mohli narodit a jít se na zem učit, aby mohli zůstat už tady doma, kde je to krásné a život jen v lásce, ale to je dovoleno jen tomu, kdo už se poučil a naučil se znát vše, aby zůstal tady doma na měsíci, kde je krásně a je člověk pořád mladý, jak si přeje, a toho jsme, Rudo, už spolu dosáhli, tak se nemusíme vracet na zem a budeme žít život věčný. To se podivíš, Rudo, co je to za svět. Nikde není tak krásný svět, proto by ho chamtivci rádi uloupili, ale nemají šanci. Ty s Amilem je zametete s flotilou jako smetí. To se teprve podivíš, co máš v rukách za ohromnou techniku, jak ti už řekli, že nikdo takovou techniku nemá a nikdy mít nebude. Tak, Rudo, pakže ti nepovídám. To jsi se překonala s povídáním. To je jedno, že to znám. Aspoň mi to všechno připomínáš, co mě čeká. Taky bych tě nejraději viděl, Maruško, v mojí náruči. Vidět tě šťastnou, že jsme zase spolu a ten krásný život bude naší doménou. Vždyť víš, Maruško, jak dlouho jsem už bez tebe. Již jsem ti mockrát řekl, že jsi můj život. Nechtěl bych už bez tebe nikdy být jako teď tady. Tak si dovedeš představit, jak zametu se zlem, už nikdo nic na tobě tak hnusného nic nespáchá, a ty, co to udělali, to ani nechtějí vidět. Ty se klepou, a to jsem ještě nepřišel. Tak, můj drahoušku, raději ti budu říkat něco krásného. Těším se, jak mě přijdeš s Pánem Bohem oslovit na hlas, a to bude už můj čas naděje tě zase vidět a začít s tebou a žít s tebou na věky. To se děti podiví, čemu ještě nevěří, ale uvěří, až to bude, a uvedějí nás spolu. Tak jako Karel, když se mu říkal, že se bude mít dobře, kam přijde. Tak, Maruško, skoro bychom ten sešit asi popsali. Povídej mi nahlas, i když budu něco dělat, a raď mi, když budu vařit, ty to znáš všechno z paměti. Já to už musím si najít na Google. Tak se na tebe, Maruško, těším, ty víš jak.
Tak čekám na Pána Boha, když skončí uzdravování. Mám tě moc rád a miluji tě celým svým srdcem. Tvůj Ruda a já tvoje Maruška.